Dobrý den, Benátecká Vrutice. Obec, která je od roku 1996 nedílnou součástí města Milovice. A proto samozřejmě i zde probíhají investiční akce města. Jednou z těchto akcí je výstavba nových chodníků. Chodníky povedou skrz obci v místech, kde nikdy žádné nebyly a i přesto se zde pohybovali chodci a situace nebyla bezpečná. V místě první, již zahájené etapy se právě nacházíme. Druhá navazující etapa je v plánu od začátku listopadu. Poprosil bych občany Milovic, aby neprojížděli Benáteckou Vrutici z ulice Armádní. Je tady komplikovaná doprava, protože se staví nové chodníky v Benátecké Vrutici. A občanům, kteří tady bydlí, bych chtěl poděkovat za trpělivost. Mají komplikovanější parkování a vjezdy do svých domovů. Já vám děkuji ještě jednou a brzy bude práce hotová.